se můžete podívat, jak se pěstují rajčata. Asi zhruba za 3 týdny tady začne pršet ve dešťový období a všechno to tady zaplaví voda, ale to, co vidíte, tak vlastně všechno plave. Takže se to vlastně, ta voda to vlastně zvedne jenom. A dneska je 15. dubna 2013. A teďka to kormidelník rozpálí a jedem na hotel.